204 right. Pro brzdi horizont hned levá 2-4 minus, pozor zlomí. Doprava 3 minus, hub dlouhá, pozor zavře 3 plus přes horizont zlomí. Levá 3 dlouhá, zavře málo hore. 40. Pravá 3 přes horizont hub. Váže horizont středem. Pozor, levá 3 plus za horizont hub neřeš. 101. Levá 5 minus. 80. Brzda dřív, pravá 5 zlomí, delší dyč. Váže levá 3 minus přes horizont dlouhá kýp. Dobré.